Ahoj, já vás zdravím z Vánočních trhů Českých Budějovicí. Představte si, že byste se teďka hnedka ocitli na vánočních trzích kdekoliv na světě. V Paříži, v Londýně, nebo třeba kdekoliv, v Berlíně, ve Vídni. A úplně hravě a z lehkostí byste si objednali váš vánoční punč, popovídali byste si s místními o tamních zvicích, anebo se poradili o nějakém dalším dárku pro vaše blízké. A to všechno bez stresu a bez nějakých zbytečných jazykových bariér. Možná, že si říkáte, že to teda rozhodně nejste vy, že to rozhodně není u vás. A možná také, že si říkáte, že to do letošních Vánoc už rozhodně nestihnete. A možná právě proto radši zůstáváte doma, to je přece velká škoda. Takže víte co, já a stejně tak velká spousta našich lektorů dneska běžíme domů, oblečeme se do tepláku, uvaříme si teplý čaj, uděláme si pohodlí a připravíme pro vás ty nejlepší lekce angličtiny, němčiny, francouzštiny a španělštiny. A to všechno pohodlí, tam, kde vám je dobře a kde se nemusíte nějak honit a nemusíte se stresovat. To sami vyzkoušíte první lekci zdarma a uvidíte, třeba si konečně pokecáte. Takže my vám teďka, nejenom já, ale celý náš tým, bez kterého by dneska Lingo nebyl tím, čím je, vám přejeme krásný zimní dny, ještě krásnější vánoční svátky, hodně zimních radovánek, pokud nám to sníh umožní. A hlavně trošičku mý stresu a schonu a trošičku víc lehkosti a radosti při učení. Mějte se krásně a potrojte se. Ahoj!